Čau lidi. Dneska se podíváme na jedno z neoblíbených témat studentů, a to je sudost a lichost funkce. Jsou to takové speciální vlastnosti, které souvisí s tím, jak se funkce chová, když do ní dosadím kladné a záporné x. Jdeme na to. První začneme se sudými funkcemi. Máme tady graf a funkce, která odpovídá zápisu x na druhou minus 1. Můžeme si na ní všimnout jedné zajímavé věci. Jak když do toho zápisu dosadím jedničku, tak jedna na druhou minus jedna je 0. Zajímavé je, že ale když do toho zápisu dosadím minus jedničku, tedy minus jedna, to celé na druhou, minus jedna, tak dostanu tu stejnou hodnotu. Já minus jedna na druhou, to je vlastně minus jedna krát minus jedna, to je plus jedna, a bez této té jedničky dostaneme zase nulu. Tyto dva body vidíme vlastně zde, Stejné podobnosti bychom dosahli, kdybychom za x dosadili dvojku a minus dvojku. 2 na druhou je 4, bez jedné je 3. A y, když za x dosadíme minus dvojku, bude vypadat jak minus 2 na druhou. Minus 1. Minus 2 na druhou to je minus 2 x minus 2, 4 a bez jedné opět 3. Tomuto dosazení odpovídají zase tady tyto dva body takhle bychom mohli dosazovat ještě dlouho, ale došli bychom stejně k tomu, že když do této funkce dosadím kladné x, tak dostanu stejnou funkční hodnotu, jako když dosadím záporné x. A této vlastnosti se říká sudost. Grafický následek této vlastnosti je, že funkce je symetrická podle osy y. A kdybych to měl vzít tvrdě matematickou definicí, tak tam mi říkám, že pro všechna x z definičního oboru té funkce platí, že když to x dosadím do předpisu té funkce, tak dostanu stejnou funkční hodnotu, jo? f, -ko, to je to samé vlastně jako y, jako kdybych do té funkce dosadil zápornou hodnotu. A tohle je vlastně i způsob, jak se ta sudost dokazuje. Já kdybych neměl sebe menší tušení, jak tahle funkce vypadá, jak vypadá její graf, jak já poznám, jestli ona sudá je nebo ne. No, pojedu přes tuhle definici. Vím, že když do toho funkčního předpisu dosadím x, tak dostanu vlastně tenhle ten předpis. Takže to tady klidně můžu zapsat. No a teďka, co se stane, když obecně, naprosto obecně, do toho předpisu dosadím minus x. No tak já tady dosadím minus x. No a minus x na druhou je minus x krát minus x, takže x na druhou. No a co nevidím? Ty výrazy se sobě rovnají bez ohledu na to, jestli jsem dosadil kladné x nebo záporné x. No a tímhletím způsobem jsme tedy dokázali sudost funkce, tedy vlastnost, že když vemu číslo a dosadím je do funkce, tak dostanu tu samou funkční hodnotu, jako kdybych to číslo dosadil s opačným znamenkem. Teďka půjdeme na liché funkce. Lichost funkce je zase vlastnost, kterou si ukážeme na dosazování. Dejme tomu, že si vememe třeba jedničku za x a dosadíme ji do té funkce. Y se bude rovnat jedné. Fajn, to je tady. Když ale vemu tu samou jedničku a dosadím ji s opačným znamenkem, tak když sem dosadím minus jedna, tak Y bude minus jedna. Ten bod máme tady. To samé se stane s dvojkou a minus dvojkou. Kladná dvojka dosazená nám dá plus dvojku a záporná dvojka dosazená nám dá minus dvojku. To jsou tyhle ty dva body. Obecně lichost funkce je vlastnost, kdy já vemu kladné číslo, dosadím ho do té funkce, vyjde mi nějaká funkční hodnota, a když dosadím to samé číslo, ale s opačným znamenkem, tak mi vyjde funkční hodnota taky s opačným znamenkem. Lichost funkce, myslím, bude dobře pochopit i z té definice, v tom, že pro každé x z definičního oboru té funkce platí, že já když mu to x, dosadím ho do předpisu té funkce, tak mi něco vyjde nějaká funkční hodnota. Ale když do té funkce dosadím za x to samé číslo, akorát se záporným znamenkem, tak ta funkční hodnota, která mi vyjde, bude mít opačné znamenko, než když se mi dosadil s tím kladným znamenkem. Často se může stát, že tady může být nějaká komplikovaná funkce, o které vůbec nevím, jak její gra vypadá. A to rozhodování, jestli ta funkce lichá je nebo není, se dělá podobně jako u sudosti funkce. Já prostě pojedu podle téhle definice. Srovnám to, když dosadím do té funkce x, tak vím, že mi vyjde ten předpis jako takový. Když do té funkce ale dosadím záporné x, no tak když za x dosadím minus x, no tak dostanu minus x. A teď, když tyto výsledky porovnám, tak oni mi sedí s touhletou definicí. To, co mi vznikne dosazením x, se rovná tomu samému, když dosadím záporné x, akorát ten výsledek má zápornou hodnotu. Grafický následek lichosti funkce je symetrie podle počátku, podle bodu 0,0. 0. Vidím, že já z tohohle červeného bodu můžu vést úsečku do toho druhého bodu a ten bod 0,0 je středem té úsečky. To je vlastně podstatou středové symetrie. To samé bych mohl vzít pro tenhle ten bod. Udělám úsečku s tím druhým bodem no a bod 0,0 je opět středem té úsečky. Ještě bych zmínil, že pokud zjistíte, že funkce je sudá, tak už nemusíte zjišťovat, že je licha. A obráceně. když už vím, že je licha, nebude sudá. Protože ta funkce nemůže být zároveň symetrická podle osy y, a podle počátku. To prostě nejde. Krom nějakých special případů typu y rovná se 0. Jo, nic jiného snad není. Funkce můžou být tedy sudé nebo liché, ale obecně nemusí být ani jedno. Mějme třeba funkci y rovná se x plus 1. Už tak nějak vím, že posuzování sudosti a lichosti závisí na tom, co mi vznikne, když do té funkce dosadím záporné x. Když tedy do té funkce dosadím záporné x, co mi vyjde? Tak když za x dosadím minus x, tak tady bude minus x a ta plus jednička tady zůstává, protože s tou se prostě nic nemění, já jenom dosazuju za x. No a teďka pojďme porovnat to, co mi vznikne, když dosadím do té funkce kladné x, což je x plus 1, a co mi vznikne, když dosadím do té funkce záporné x. Vidím, že ta funkce rozhodně není sudá, protože na to, aby byla sudá, tak funkční hodnoty, když dosadím kladné a záporné x, se musí rovnat. Jenže tady vidím, že funkční hodnota, když dosadím záporné x, je minus x plus 1 a když dosadím kladné, tak je x plus 1. Takže suda rozhodně není. No, ale ona není ani lichá. Protože jak by musela ta funkce vypadat, aby byla lichá? No, z definice by musela být přesně záporná, než tady tenhle ten výraz. Takže by tu muselo být minus x minus 1. Ale to není. Tady je jenom x -ko záporné. Ta jednička je furt kladná, takže ani ta rovnost neplatí. Tím pádem ta funkce není ani sudá, ani lichá a jde to vidět i na tom grafu. Není tady žádná symetrie podle osy y a není tady ani žádná symetrie podle počátku souhradné soustavy, tedy bodu 0, 0. Na závěr bych jenom zmínil to, že na to, abych vůbec mohl posuzovat sudost nebo lichost funkce, tak ta funkce musí mít symetrický definiční obor. To tedy znamená, že pokud by třeba, třeba tady ta přímka jo, začínala tady od minus čtyřky, tohle by byl počáteční bod a tady by nic nebylo. A na druhé straně by ta funkce pokračovala třeba přímkově dál, jo, takže bych to tady prostě přemaloval. No, ale jenom díky tomu, že tady ten definiční obor začíná v minus čtyřce Tady pokračuje, tak já vím, že už ta funkce nemůže být ani sudá, ani lichá, protože třeba tady v 4,1 mi vyjde nějaká funkční hodnota. Jo, tady to bude taky, 4,1. Ale tady na druhé straně není žádné minus 4,1. Tím pádem tady nemůže nastat žádná symetrie. A i když je sice fajn, že od minus 4 do 4 ta funkce je lichá, tak ta definice striktně říká, že to musí platit pro celý definiční obor. A vlastně ty funkční hodnoty tady nemají tady své liché kamarády. Takže už jenom na základě toho, že ta funkce nemá symetrický definiční obor podle nuly, tedy symetrický obor typu minus 4 až 4, nebo minus nekonečno až nekonečno, tak můžu vyloučit, že by ta funkce byla suda nebo lichá. Na závěr tedy jenom zrekapituluju, že sudost je vlastnost funkce, která způsobuje symetrii podle osy y a znamená to, že když dosadím kladné x, tak dostanu stejnou funkční hodnotu, jako když dosadím záporné x. Lichost funkce, tam je ta funkce symetrická podle bodu 0, 0,0 a znamená to, že když dosadím záporné x, dostanu opačnou funkční hodnotu, než když dosadím kladné x. Funkce můžou být sudé, liché, ale obecně nemusí být ani jedno. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se!